Ahoj lidi, ahoj všichni ostatní. Já jsem Dvorda a vítám vás u dalšího videa ze hry Farming Simulator 22 z mapy Department Haut-Beileron. V Haut-Beileron, stát, tohle jsem udělal blbě, je 5. prosincový den a já tady zase svážím věci, abych je mohl později prodat. A teďka jsem se tady zasek, já už vím, už, ne, moje továrny. Lízátka, out, jedeme. Naše nová akvizice. Hele, zatím se to dostalo úplně všude. Uveze to 36 palet. Jsem nadšen. Cukrovar musíme vybrat, já to vidím. No páni. Jo, pecka, tady se to taky vejde. Hele, tak počkáme, uhní. A měly by tam být ještě 4 palety, 3, 2, 1, 0. Aha, tak jo, tak ono jich tam bude víc, koukám. Neumím počítat nebo co? Ono to není po tisíci, no. Jedna paleta. Dobře, stejně se sem tedy budeme vracet za 5 minut, 10 minut, no pecka. Tohle je taky nová akvizice, ale zatím to spíš víc blblo, než že by to pomáhalo. 30, jasně, jeden prodávat hnojivo. Takhle to vyvezem, aby nás to tady nějak neohrozilo a jedeme hnojivo out, vezem to semka a vezeme hnojivo, jedna jízda, jedem. Tohle není Tatra, je to mas, ten mas totiž umí se vysypávat do strany. Jo, ty Tatry, zkoušel jsem jich víc a prostě ne, neuměj to. Tak, tohle je... Toč to. Ty brďo, on to fakt otočil. Tak to je hustý. Ještě ho chci poslat pro třešně a pro olivy a pro jabka. To jako vážně. My nemůžeme udat 558 palet. Kam bychom je ještě tak odvezli? Do lízátkárny? Třeba no. Jedem. To je 6 minutek lidí no. Ona je to velká mapa. Ale krucíš. Vykládka. Multisilo. Jeden. Tady budu vozit 550. Nebo takhle necelých 600 palet. Tak tohle je v pohodě. Aspoň myslím. No, tam jsme něco minuli. Jo, to je ten, jasně. To bychom měli být tamhle v tom areálu, takže zase tam narovnáme tu poslední, ten poslední balík narovnáme.
a pošleme tohleto domů. Teď mě naštve, protože ten poslední balík zůstane nahoře. Hele, raz, dva, tři, hop. Ne, dobrý je to, spadnul. Teda takhle dobrý to není, jo, ale neseskakoval jsem zbytečně. Tak. Statek 4, prosím. Voda. No tady to doplní. Hele, jak to máme nastavený? Jeď se zaparkovat, jo? Nemá parkoviště? Proč by neměl parkoviště? Samozřejmě, že má. Jo, takhle. Aha. Tam jsou dva obrázky v jednom. Dobře, to nevadí, to nevadí. Tak, teďka nám jezdí tady ten... Dobře, dobře, dobře. To je v pohodě. Tohle to vyřešíme. Jedem, krucíš. Lízátka, ještě máme práce, hele, já musím ještě o jeden ubrat čas teda, zpomalit. Já ho opravdu potřebuju poslat ještě, tam se mohl dojet těma manama teďka, tam proto, ne, nemohl, já chci vidět, jak se tam vypořádá s tím skleníčkem, s tou zahrádkou. Dobře, tak co tady máme? Hele, já to, jasně. Jo, já to stříhnu lidi. Tady, no, 4 minuty. A tady 5. Víte co? Jasně, stříhám. Takže lidičky, zatím. Jsme tu zpátky. Tak se pojďme podívat, jak se vypořádáme za A se zbytkem lízátek, to už jsme ale viděli nějaký jabka, to jsou javory vlastně, tak tam nebudou jabka. Jak se vypořádáme se zbytkem lízátek a musíme sjet pro cukr, ten taky naložíme a odvezem do multisila a jak se vypořádáme se skleníčkem tamhle. Teďka přemýšlím, kudy to bude lepší vzít. Hele, uděláme smyčku s jedem pro cukr. Tak, pecka. Takže malý cukrovar out. Jeden. To je 47 vteřinek. Dobře to jde. Ale já bych ho sem možná mohl poslat i s tím medem. Páni, ono se to sem vejde, ono se to tady vytočí. Jsem ohromen. Tak, ještě nám někde něco jede. Jo, ten to tady teďka vyklopí. A ten stojí v multisilu.
Tam se nám zaparkoval Mán. Tohle to jenom odsuneme stranou, aby se nám to tady nemotalo. Až přijede Tatra. A možná budeme potřebovat pomoc potom při rozvozu. Ale takže to dáme tady takhle. A teďka rychle tu Tatrovku. Páni. No, hustý. Ale vytáčí to. Dobře, dobře. Ještě něco? Ne, dobrý. OK, takže teďka se zastavíme ve skleníčku. Jedem. Stojí hnojivo. Jo, jo, jo. Hele, teďka to musíme líznout tady, pecka. Jo. Zkušeně. Tady to domaluju a srovnám v okamžiku, kdy koupíme tady to zasněžené pole. Jo, mazácky. Kde nám stojí tady? Jo, stojí no. Hele, tak parking, jo. Kde nám ještě co jede? Tady, to je v pohodě, ten chvilku tady bude zmateně kroužit. Stůj. Uklidíme vlečku. Posléze tedy. Já chci vidět tu Tatru. Ne, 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 takhle. Ale nemůžu to tady nechat jen tak mírnik, sírnik zválet přece. Ne. Tak. Dobře, pohoda. OK. Spokojenost. Jedem. Tak, tady by se měl vytočit bez problémů úplně. Mazácky, jo. A pak už nám tady jede akorát se zaparkovat mas, takže lidičky 4 minuty, ani omylem. Stříhám, takže zatím. Musíme udělat jedno mezi přistání lidi. Velký cukrovar, na ten jsem úplně zapomněl, že nám patří. Tak pojďme. Jo, mas se nám zaparkoval. Teďka jsem zvědavej tady na to. Ale podle toho, jak to ta Tatra kroutí, tak s tím problém mít nebude.
A myslím si, takhle, ještě zkusíme ty jabka a třešně olivy. Ale myslím si, že půjdeme do další potom tyhle ty soupravy. No my se sem ještě budeme vracet, koukám. No pecka, kolik tam toho máme? Dobře, dobře, teď já jsem si zastavil čas, jo. To se omlouvám, prostě na tohle jsem zapomněl, no. Úplně. Takže, lidičky, já to střihnu a přihlásím se v okamžiku, kdy pojedem, třeba pro ty jabka, jo? Takže zatím. Tak teďka jedem už doopravdy pro třešně a olivy a budem to lifrovat zase do multisila, ale já jsem zapomněl, lidičky, jednu věc. Já jsem zapomněl přivést vejce. A to hnedle napravíme, budeme předpokládat, že ta Tatra se tam buď dostane, nebo že tam nikdy nepojede. Hele, takhle. A jedeme, zvířátka, kurník, out. Jeden. Jeden. To jsem se uklep. 9 minutek, no. A jenom k bodu na klátky a pak 9 zpátky. Kde je ta Tatra? Hele, ty jo. On se tady vytočí. Určitě. A když ne, tak mu to, tady ty trasy přemaluju. Ale zatím je dobrý. Dobrý je, dobrý. Jo. Toč, toč. No úplně s přehledem. Hustý. Jo. Tak jeď no. A další cesta bude Jablka Out. Tak a teďka jsem tady zvědavý na ten závěr. Tady je takový esíčko, který musí udělat, ale myslím si, že to v pohodě zvládne. Úplně s přehledem. Jo. Takže 4 minuty. Kde je ten man? Tady. No, 6 minutek. Dobře, lidičky. Já zase takhle pomalinku v pohodě doskáču k té Tatrovce tady. Uděláme záběr a stříhnu to, jo. Zatím. Tak k jabkům to máme podle mě nějakých 90 vteřinek. Ani ne, no, 50, 45, hele, za chvilinku jsme tam. Ten druhý, ten už se taky vydal zpátky. Ale pro mě je teďka důležitý tady jabka.
Tak kuka. Nebo on je dneska nějaký balonový svátek, nebo co? Tady jsou tři. Tady mají asi sraz, nebo co? O. Ale to vypadá dobře. Tahle část asi vypadá dobře. Už je tam hrnem. Da, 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 da. Opravdu, jo. Hele, tak jedem. A teďka by mě zajímalo, jak se s tím vypořádá u octíků a džusíků. Tam budem za 2 minutky, to už stříhat nebudem teďka. Tak jenom kouknem. Tady takhle přeskáčem. No, tomu chybí 5 minutek. No, dobře, dobře. Sakryš, to je blbě časově, no. Ale tohle tady necháme u džusíků octíků. Jestli tam dojedem. Teda takhle, dojet tam dojedem, ale co všechno poboříme a začneme to lifrovat do hotelu Central. Vemem i Suzu. Pojedem. Nevím, nevím, kolik vyděláme, ale byl bych rád, kdybychom vydělali hodně. Už jenom proto, že chci koupit tu další fabriku. Šikulky. Jo, takhle se tam asi vejde, no. A toho ještě vyzkoušíme, protože tady určitě bude další. Není, no. Dobře. Oni tam asi došli jabka. Ale můžeme ho ještě pořád vyzkoušet, jestli sem dojede. Jako na výstup. Jestli se tady vytočí. Hele, on teďka přistane. No žádný problém. Žádný problém ovšem. Tak, ale to chci zkusit teda in. Jeden. Out jsem chtěl zkusit, no. Takhle. Hustě, hustě. Tak a teďka to bude muset hodně vohnout. Hodně. Hele, a já si rychle rozsvítím takhle ty zóny, abychom viděli. A bodíky. No, no, no. Tak jestli tam bude paleta, tak to nedá. Tralalalala. Takže to uděláme takhle, to celý protáhneme až takhle semka. Ne, tenhle chci. Takhle.
tohle. A tohle to dáme takhle o kousíček dál. Tak, dobrý. Kámo, myslím statek 4. A teď jsem na tebe zvědavý. Jo, takhle jo, tak to ne teda, to ne, no, ne, nic takovýho. Půjkej si tady hezky otočit. No prosím, hele, takhle, ano. Já potřebuji myš, tak. Vypnem bodíky, protože víme, že tohle zvládá. Jo, úplně peckově. Takže my teďka rozkáčem tady, semka, tadyhle vemem toho mana, co tady přistál. Uklidíme ho předběžně, takhle semka. A jdeme to lifrovat ven. Já to zase vypnu ty světýlka, ale ne hned. Hele, my tam potřebujeme zase odvíst klasicky vejce, máslo, sýr, oblečení. Jo, takže jdeme na to. Vejce, 10, jasně. Tam toho zase je. Já tu nemám žádné máslo. Dotaz, jo? Hele, mám tam brambory. Máslo. 38 paletek, no. Tak jak to tady skládáme. Dobře, sýr. Ty brďo. Tak, vemem opatrně tadyhle Isuzu. A jdem to naprogramovat a řekneme mu, že multisilo, palety short, hotel centrál, jasně. A budem jezdit až do haleluja. Tak. Hele! Co to mělo být? No to aspoň vysypem té sejry. Já jsem ho dal na blbou trasu, no. Sýr 14. Jo. Oblečení to tam chtělo. Něco nám přistálo za zády. Předpokládám, že Tatra. Oblečení, 10 palet. Jo, hele, pecka. Tady něčemu vadí nebo ne? To je dotaz zase, jo? Nevadí ničemu, necháme ji tady. Tak a jdem si počkat tamhle na šoféra a vyřídíme si to s ním. Tak pojeď, frajere, pojeď. Máš-li kouska cti v těle, vzdej se. On to bude objíždět. Hele, já to pustím aspoň takhle na půlku. Ať to aspoň částečně běží tohle, protože tohle jsem promanageoval tenhle den, no. Já jsem potřeboval vyzkoušet tu Tatru. Vyzkoušel jsem ji a jsem tomu rád. Pustý. Jo. Tak jeď. A já to jdu vysypat dál. To znamená, máme tam ještě sýr
Asi ne, co? Ne, oblečení. Oblečení vysypáno. Ne, cukr ne. Hele, kanolový a olivový. Tak jo. A za slunečnicovej. Jo, tak pozor, to je o 3 litry, to ne. Takže kanolový a olivový. Dobře, dobře, dobře. Najdeme kanolový a olivový. Teda asi. Ono je tam toho hodně, no. Jak to tam skládá. Tak, to máme venku. Olivový. Dobře. Co dál? Salát, rajčata, jahody těch moc nemáme, ty odvezeme do džemovny. Salát, rajčata. To bylo celý, jo. Hele, tady vepředu máš ještě nedodělanou řadu. Jo, on si myslí, že je tadyhle, jasně, dobře, dobře. Salát, no, tam zůstalo už. Dobře, hele, tak. Najdem si i Suzu takhle. Asi, jo, chybějí nám 3 minutky. Natáčíme 32 minutek. Dobře lidi, já to stříhnu, abychom naspořili čas, jo, takže zatím. Pojďme z nás udělat lidičky milionáře. Ta lampa je tam hodně těsně, no. Tak, jo. Jo. Tady je to takový hodně klikatý, no. Tak to tam hrňmeš. $153 000 skorem. Dobře. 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 Takže lidičky, já to zase stříhnu, jo? Zatím. Lidičky, lidičky. Pojďme z nás udělat milionáře část druhá. Hele, máme tam zase nějaký ty oleje, salát, oblečky, sýr a máslo. Jo, tak uvidíme, co to zase hodí. Tohle je prostě Isuzu průzkumník, protože zabrzdí 100 metrů před zatáčkou a pak jede krokem a prozkoumává před sebou terén. No, takhle nějak. Ale tak. Isuzu, Isuzu.
Kde je sakra? Ne. Tady, no hele. Pěkné. 243 tisíc. Lidičky mi možná ještě dneska budem kupovat, jo. Takže opustíme tady průzkumníka a já to střihnu, jo. Takže zatím. Jak se stát milionářem, část třetí. Takže tam máme rajčata, mozzarelu, salát, máslo, sýr. Pojďme na to. Tady je průzkumník. Prozkoumává opatrně terén před sebou. Zejména ta rovná část může být zákeřná. Já se mu nedivím, že to takhle opatrně zkoumá. Ví, kdo to maloval. Já to vím také. Já. Tak. 20 vteřinek. Teďka nevím, jestli tam bude mega, ale ona je tam ta mozzarella, ale zase jí tam není moc. No, to možná hodí, já nevím, 100 tisíc. Ani ne, podle mě. Ona je tam hodně salátu a rajčat. Tak pojďme na to. No, 54,5. Nevadí, nevadí. Máme tam ještě dost věcí na odvoz. Takže lidičky, já to stříhnu, jo? Zatím. Tak, přískokem se blížíme k hotelu Central a vypadá to na čtvrtou část seriálu Staňme se milionáři. Vezem mozzarelu, octík a nějaký džem, bohužel už nevím který. No, je červený. Hele, pojďme prodávat, ono, já nevím, kdyby to hodilo, zase aspoň těch pade, proč ne? Tak a v multisilu toho máme ještě tak na dvě cesty. A pak bude potřeba to vylifrovat. Do jiných prodejních míst. Ale teďka se pojďme podívat, jak nám tam budou naskakovat ojra. Taky to není špatný, no. Kolik? 140, ne, 96. Dobře. Dobře, to vůbec nebylo špatné. Takže lidičky stříhám, jo? Zatím. Tohle to bude lidičky poslední díl. Pojďme, nebo staňme se milionáři. Isuzu a tamhle Maník vezou poslední várku do hotelu Central, nebo doufám, že poslední, jo. Je možný, že mi tam zase něco zbylo. Hele, máme tady nějaký, tuším, malinový mlíko, sejra, máslo, džemík nějaký, určitě je tam nějaký sirup, ne, nebo ne, džem, no, nevím, cibuli, vejce, mozzarelu, no hele, a tenhle, ten druhý. Já jsem se tady zasek.
už jsem se odsek. Jo, ten veze vejce, máslo, sýr. Tak pojďme chytit takhle i suzu tadyhle. Halo? Jo, už jede. On je to průzkumník hlavně, no. A já je tady zaparkuju, aby se mi tu nemotali. Hele, tak pojďme na to. Páni, no, teď to bude cukat hodně, protože těch produktů je tam hodně a... Tak, kolik? 123,5 pecka, tohle to teda takhle někam odklidíme, třeba semka, takhle ne. Jo, a 11 000 skorem. Stojí centrál, jasně. Tohle to si pak vyzvednu. Kde stojí? Jo, tadyhle. Kámo, ty jsi skleníkovej. Jeď se parknout, jo? Tak, ale... Jo. Já jsem povolal tady Tatru. Jedeme na prodej všeho. Nebo ne, na velký prodej. A určitě se tam otočíme minimálně ještě jedenkrát. Hele, tak se pojďme podívat. Jo. Tady to jsme vysypali. Tohle to taky. Lízátka. Lízátka, no je. Lízátka, hele, kolik? 28 paletek, pecka, už je skládáme. Pořád je skládáme, tak máme vyskládáno. A to bude, jo, javorový sirup do prodeje, javorovýho sirupu, to může počkat. Okurky, chtějí třeba ještě někde jinde. Jo, chtěj, pojedou taky do prodeje velkýho, protože vypravovat k tetě Emě teďka se mi už nic nechce, teda teďka máslo. Mně tam zůstalo jedno máslo, pána Beka. Tak, 11, 10, 10 paletek vokurek, no. Tak. A tady to máme na 5,5 minutky. Takže já to zase stříhnu, lidi, jo? Zatím. Tak co vezem? Slunečnicový olej a jahodový, tuším, a malinový mlíko? Ne, třešňový a je malinový. Tak hlavně jim tu nesejmout nějakou značku, lampu nebo tak něco. Jo, mazácky. Já jsem pořád v pokušení koupit ten delší návěs. A nebo ten paletovej, kronovej, kroňácký. Nevím, nevím. Hele, tak. Pojďme prodávat.
80, skoro 8. Pecka. Pecka. Tak ještě koukneme, jak se odsud vymotáme, ale to už by mělo být úplně na pohodičku. No jasně. Tamhle možná sejmem stopku, ale tak nemá se tam motat. Mane čověče, hele, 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 hele. Luxusně, pecka. Dobře, lidičky stříhám a přihlásím se zase, až dorazíme s další várkou, jo? Takže zatím. Druhá várka do velkého prodeje. Tentokrát vezem okurky, lízátka, jahodový, ne, malinový mlíko a třešňový mlíko a slunečnicový olej. To by taky mohlo nějakou kačku hodit, tedy potažmo ojro. Je, tahle sestava se mi líbí. Tak jo, teďka koupíme tu fabriku. Teda nevím, jestli ještě teďka, jo, ale to spíš necháme na ráno. Na leden, jo. A pak hned koupím druhou. Pecka. 52 tisíc. No, máme tam toho ještě tuším na dvě jízdy. Ne, takhle. Jasně, pojďme se podívat, hele. No je, hele, tam toho ještě je. Jo. A pak nás čeká ještě Žarden. Tohle to všechno tam ještě přijde. Jo, Žarden, jasně, a ještě nás. Pani. Ne, to jsem nechtěl, já jsem chtěl tohle. Jo, prodej všeho nás ještě čeká. No, hele, ono toho bude lidičky ještě dost, takže já to zase jít střihnu, jo? Takže zatím. Tak, co vezmem tentokrát? Trvanlivý mlíko vidím, slunečnicový olej, malinový mlíko, třešňový mlíko, lízátka, okurky, máslo. Já jsem se rozhodl, že to máslo prodám sem, ono jezdit s tím zase do hotelu Centra, to, no, to by skoro bylo kontraproduktivní. Takhle, ona tam ta cena byla o stovku vyšší, jo, ale to už přežiju. Každopádně tohle je předposlední jízda sem. Tak. Kolik? 15, jasně. Tak to tam hrňme. Hodně to cuká, no, hodně. Tak kolik? 65,5, dobře. To ne, to pravdě není zlé. Není. Dobře, lidičky, já to zase jít střihnu, jo? Zatím.
Vezeme slunečnicový olej, okurky a třešňový mlíko. To je podle mě základ na to, abyste se několik dlouhých hodin nehnuli z místa. Jinak teda poslední várka, nevím, jestli jsem to říkal, čas jsem úplně zastavil, tohle jsem promanageoval, musíme začít prodávat dřív příště a teďka na to budeme mít, nebo ne teďka, ale opravdu chci koupit další tuhle tu sestavu, možná, že koupíme ten delší návěs, jo, uvidíme, hele, dalších 75 tisíc, my si jdeme normálně pro tu novou fabriku. Lidičky, teďka pojedem k Žardénovi, stříhám, zatím. Máme plný auto třešní. Já se jenom bojím, abychom nebyli dlouhý na té výsypce, no. Tam je to takový, uvidíme, nebudem se strachovat dopředu. A takhle v nejhorším by se sem dalo jezdit tím Isuzu. Jo, to by se asi dalo. Zkušeně. Jo. Tak. A teď jsem teda fakt zvědavý. No, nevím. A jo, hele, ono to vyjde. Pecka. 14,5 a teď se odsud dostat. Dobře. Dobře po druhé asi. A dobře po třetí. No tak jo. Takže lidičky, stříhám, jo? Zatím. Teďka jsme k třešním přibrali ještě bombonky. Tak uvidíme, co to hodí. Multisilu toho máme ještě podle mě na jednu, možná dvě jízdy. Jednu určitě. Možná dvě, uvidíme. Když tak tam ty palety hodíme, ručo, tadyhle navrch někam. Tahle vlečka by s tím problémy mít neměla, na rozdíl od té široký. Ona prostě nezvládla ta široká vlečka třetí vrstvu, jo. Ono tam byly možnosti autoload 15, 30 a 45, jo, vždycky jedna vrstva, dvě vrstvy, tři vrstvy. A jakmile tam byly tři vrstvy, prostě tak to nepřikurtovala v zatáčkách, to ztrácel. No, dvě vrstvy už zvládá, teda téměř, kromě toho, ty blbinky drobný, že zapomíná vykládat druhou vrstvu, no. No. Hele, tak se pojďme juknout, kolik nám vyhodí tato fůra. Zatím dobrý.
18, skoro 19 tisíc. Pecka. Dobrá lidi, a já to tedy zase střihnu, jo? Takže zatím. Tak jsme k naší skladbě surovin momentálně prodávaných k Žardénovi přidali ještě tmavý sirup. Jo, a je tam toho ještě jedna fůra, takhle to řeknu. Pardon. A rozhodně to není na malej, na mana nebo na něco takového, jo, takže prostě se vrátíme ještě jednou. Pojďme prodávat. Stejně zase přetáhneme hoďku, tak. Ať to má nějakou fazonu štábní. Tak hele, a jedem. To je kasacink. No, prosím, 28 a čtvrt, nebo a jednu třetinu, no. To není špatné, není. Lidičky, stříhám zatím. Tohle to je z definitivní platnosti poslední várka k Žardénovi. A vezeme třešně tmavý sirup a bombonky. Další várka půjde do prodeje všeho, což je, prosím pěkně, jo, tadyhle, tenhle ten areál, v tomhle tom areálu, jo, hele, prodej všeho, jo, půjde to semka. A máme tam toho fůru možná dvě. Tak pojďme prodávat. Jo, už to tam hrnem. Dobře, 9 000, jak je dobrých. Lidičky, stříháme zatím. Poslední jízda dnešní epizody. Tohle všechno, všecičko, vezeme prostě do prodeje všeho. Kam jinam. Když tam z toho jsou zajímavý akorát brambory. Sojový boby. Bavlna. Ten zbytek prostě, co no. Hele, tak se pojďme podívat, jak to tady zvládneme. Hezky pěkně. Ne, všechno to vykládáme, pecka. Některé věci hodně pomalu, ale vykládáme je. Tak jo, 50 tisíc skorem. Dobře, tak ještě jak se odsud dostaneme. Úplně prďácky. Dobře, lidičky, já tuto epizodu ukončím, díky moc, že jste se na ní dívali. Pokud se vám jenom trochu líbila, tak ji prosím, dejte like.
Pokud ještě nejste přihlášeni k odběru mého kanálu, tak se prosím přihlaste, věřte, že mi to udělá obrovskou mega radost. No a mějte se zatím krásně, pište třeba básně, nebo ještě lépe pište komentáře k mým videím. Ta videa pak můžete nazdílet, aby se na ně mohli podívat vaši přátelé a kamarádi a přečíst si ty vaše úžasné komentáře. A já se budu těšit na vás, na vaše přátelé a kamarády u dalšího videa z této nebo z nějaké jiné mé série opět naschledanou. Ahoj!